den, já vás také vítám a jsem moc rád, že jsem byl pozván sdružením Větvení, protože jim hodně fandím. Já s Pavlem spolupracuju ve škole a musím ho velmi pochválit. Tak jsme se o tom před začátkem bavili, že není dobré moc chválit, ale on říká, že nespěchne, takže... Tak hlavně není teďka. Tak to je možná dobře. Já bych chtěl říct pár slov o půdě, ale směroval bych to taky ke stromům, což je náplň toho dnešního a zítřejšího setkání. Takže udělám to takovým prolomujícím způsobem. Přesto se nevyhnu nějakým takovým těm definicím nebo nezáživým věcem, alespoň tedy pár takových věcí musíme si uvědomit, že půda je jedním z 5 takových základních předpokladů, podmínek života na Zemi, spolu se slunečním zářením, vodou, atmosférou a chemickým složením celé té materie tady. Ale nebylo tomu tak vždycky. Luděk se tady už vlastně zmínil hodně o té historii. V podstatě tady někde na konci Starohor a na začátku Prvohor, když život přešel z moří na pevninu, tak se začala vytvářet půda. A ta půda vlastně vznikala z té mateční horniny vlivem působení klimatu. Postupně toho biologického faktoru vznikal půdotvorný substrát a dalším zvětráváním v průběhu půdotvorného procesu potom v pozdější době i za působení člověka a vody vlastně vznikala půda. V podmínkách půdotvorného procesu, což je čas a relief, tady to není vidět. Tohle je obrázek z Namibie a má dokumentovat zvětrávání. To není výtvor člověka, to je skutečně výtvor přírody. Takto ty horniny zvětrávají, toto je to fyzikální zvětrávání a postupně tak vzniká půda. Pak nastupují ty nižší rostliny, které kolonizují ty substráty a svým působením i chemickým potom rozpouštějí. Ta půda existovala už hodně dávno. Tohle je stopa dinosaura, stará několik set milionů let, někdy možná z počátku druhohor. A ta stopa vlastně vznikla už někde v půdě, která potom byla zaplavená a znovu se dostala geologickými procesy na povrch. Podobně tady tohleto, to je strom, údajně, který ještě rostl na tom prakontinentu Pangei, kde si uprostřed Afriky. A tento strom už rostl skutečně na velmi bohatých půdách, protože byl to velký strom, údajně to byla borovice a je to skamenělé dřevo, které se tam vyskytuje teďka, protože zase dalšími geologickými procesy došlo k obnažení tady tohoto a při nějaké katastrofické události, zřejmě obrovské povodní, v tehdejší době došlo k zaplavení toho dřeva a k petrifikaci, čili skamenění, a kde se tam vyskytují tady tyto stromy. Je zajímavé, že já tady nechám kolovat, ale to není na rozdání, prosím vás. To je kousek toho skamenělého dřeva. Všimněte si, že má letokruhy, což je zajímavé, protože tropické dřevní letokruhy nemají. Ty, které se tam teďka vyskytují, ale v té době, kdy tam ten strom rostl, tak tam bylo zřejmě mírné klima a střídali se tam roční období, takže vznikaly takovéto letokruhy v tom dřevě. Ještě dříve možná, když docházelo k těm geologickým pochodům, tak vznikaly různé vrstvy sedimentů s různým původem. Tady toto je taky z Namibie, která je úžasným prostředím pro geologii i pedologii, protože to prostředí geologické je tam velmi obnažené. A toto je takový kámen starého sedimentu, kde vidíme ty tmavé vrstvy, což je pravděpodobně, to nemám teda zjištěno, to se domnívám, pozůstatek sedimentace nějakého
nějakého materiálu s vysokým obsahem organické hmoty, která už tehdy vlastně existovala jako důsledek tvorby té půdy a existence života. I u nás máme takové důkazy o vývoji půdy. Toto už je ze čtvrtohor, tedy z Pleistocénu, z těch dob ledových. Je to kousek od Brna u Pokůvek, z toho vývoje, který o tom Luděk hovořil, těch dob ledových a meziledových. Tady vidíme současný půdní horizont, černozemní. Tady vidíme obrovský návih z praše, který tam byla vlastně deponována v průběhu doby ledové. A tady vidíme další horizont půdy, která se tam vyvinula v době meziledové. Byla potom překryta dalším horizontem té praše. A možná tady vidíme ještě další náznak, že i dříve tam se vytvořila půda. Tak to ten vývoj v těch oblastech s těmi sprašovými překryvy probíhá. Tady je potom definice půdy, ono těch definic je hodně, ale v podstatě každá říká, že je to nějaká svrchní vrstva zemské kůry, která vzniká s vytráváním chemickým, fyzikálním a biologickým a že se skládá z minerálních částic organické hmoty, vody, vzduchu a živých organismů. To vlastně tvoří tu složitost té půdy, na rozdíl od ostatních složek životního prostředí, voda, atmosféra, v podstatě mají jednoduché chemické složení, když to půda je velmi komplikovaný materiál, z čehož potom vychází spousta dalších věcí, jak třeba v té oblasti legislativní, hospodaření s půdou a podobně. Ještě k tomu vzniku půdy, toto je zase ještě obrázek z Namibijské pouště, kde jsou oblasti, vlastně, kde vznikají ty iniciální půdy. Toto jsou písečné přesypy, kde, dá se říct, půda jakoby neexistuje, ale tam, kde se dostane trošku do kontaktu s vodou, s nějakou podzemní vodou, tak okamžitě začne růst vegetace a vidíme krásné stromy, které tam rostou i v tom prostředí té pouště. Tady toto je takový zajímavý obrázek, což bych nepřál, ale jim života. Je to říká se tomu nějak Žluté údolí a vzniklo to tak, že kdysi údajně před 500 lety tady byly nějaké zásoby podzemní vody a ty stromy v té poušti rostly a pak tam došlo ke ztrátě té podzemní vody. Ty stromy uschly, ale v tom naprosto suchém prostředí, horkém, zůstávají takhle jako pomníky v podstatě v té krajině už ty stovky let. Další příklad, toto je z Jemenu, z ostrova Sokotra, kde vznikají takovéto půdy na vápencích, poměrně už mocné. Takovéto půdy máme i u nás, se vyznačují tím, že je tam ta červená barva, která vzniká, ten vápenec ani tak nezvětrává, jako se spíš rozpouští a po rozpuštění toho vápence tam vznikají kysličníky železa, které tu půdu barví takto do červena. Tam jsou úžasné stromy, jak jsem říkal, když je to prolínám půda stromy, tak tam jsou takzvané dračí stromy, které rostou tady na té poměrně chudé půdě, ale je tam velký problém s tím, že se tam po celé té krajině volně pohybují polodivoké kozy a ty likvidují veškerou vegetaci, která je pro ně dostupná. Tak bohužel tady tyto stromy už tam rostou jenom jako staré jedince a ty mladé stromy tam skoro vůbec nejsou, protože ty kozy prostě ty mladé stromy zničí a je otázka času, kdy tady ten strom na tom ostrově vyhyne. Oni ho mají dokonce ve znaku, nebo mají ho na mincích, tak je to obrovská škoda, pokud by měl vyhynout. To prostředí je tam úžasné. Já jsem chtěl na tomto dokumentovat, jak ty rostliny a stromy jsou vitální. Potřebují ke svému životu půdu, ale stačí v podstatě někdy jenom malé množství půdy a dokážou růst na velmi rozdílných a chudých substrátech.
A nebo tady třeba toto je vlastně z kanionu, kdy strom se uchytil tady a kořeny takhle spustil po té skále, až našel to půdní prostředí. Nebo toto je příklad z Kambodže, kde prostě před asi 12 myslím lety existovala stará civilizace, která potom zanikla a pohltil jí prales. A ten prales dokonale vlastně se uchytil i na těch starých budovách. A když to semeno vyrostlo nahoře, tak ty kořeny potom po té budově sjeli až do té půdy. Tady toto je jeden z nejstarších organismů na Zemi údajně. Jmenuje se to Welwitschia mirabilis, tady tahle ta rostlina. A roste to taky v namibijské poušti a vyznačuje se tím, že vlastně ona potřebuje půdu, ale v podstatě nepotřebuje půdní vláhu, protože ona čerpá tu vláhu z té vlhkosti toho ovzduší, z kapiček rosy, které ulpívají na těch listech a případně na té okolní půdě. A ona má velice mělké kořeny a těma kořenama dokáže absorbovat tu půdu z povrchu, teda tu vodu z povrchu té půdy. Údajně se ta rostlina může dožít až 2000 let. Tady tenhle exemplář má možná několik set let. Je to příbuzné jehličnanům a vlastně říká se tomu taková živá skamenělina. Toto je opačný příklad z kambodžského pralesa, kde jsou v podstatě velmi bohaté půdy, ale zase velmi zranitelné. Když pak dochází k takovému odlesňování, tak ta půda nebo ta organická hmota v té půdě velice rychle mineralizuje a ztrácí svoji schopnost vyživovat ty ekosystémy a velice rychle degraduje. Proto je to docela neštěstí, že dochází k takovému masivnímu kácení těch pralesů v tropických oblastech a tím vlastně ničení nejenom těch ekosystémů, ale i toho půdního prostředí. Jak jsem říkal, tak půda je velice komplikovaný systém. V podstatě kolem 50% půdy je tvořeno tou minerální částí a zhruba 50% je tvořeno póry, které bývají zase z poloviny zhruba vyplněny vodou, v tom ideálním případě. Organické částice obsahují přibližně 5% a z čehož 10% zhruba jsou půdní organismy. Ale ty organismy jsou velice důležité, my si to v podstatě neuvědomujeme, co v té půdě je za bohatství a za obrovskou variabilitu, za obrovskou biodiverzitu. Ty mikroorganismy, ač obsahují pouze 1% hmotnosti půdy, tak tvoří přes polovinu biomasy suchozemských ekosystémů. Jenom když si vezmeme tady tuto hrstku půdy, která je na tom obrázku, tak pokud je to kvalitní úrodná půda, tak v této hrstce je tolik mikroorganismů, jako je lidí na celé zeměkouli, přibližně, řádově se udává. A to si člověk v podstatě těžko uvědomuje, co je v tom za genetické bohatství a že je potřeba i z tohoto pohledu se na to dívat a chránit. Toto je další příklad významu té půdní bioty. Určitá plocha, řekněme hektar, uživí tolik dobytka, ale přitom pod ní v té půdě je takováto biomasa několikanásobně větší, než žije na povrchu té půdy. Já to budu takový průřezem, ale je to těžké za půl hodiny říct něco komplexně o půdě, proto beru tak jako rychle, tak jenom, aby třeba bylo nějaké ponětí o taxonomii půd. Toto je taková ukázka, kolik se asi u nás vyskytuje v procentech hlavních půdních typů. Vlastně takový základní nebo nejrozšířenější půdní typ, jak na zemědělské, tak na lesní půdě, jsou kambizemě, kterých je u nás
to je skoro polovina. A potom jsou to velice důležité půdy z hlediska produkčního, právě ty půdy na spraších, čili hnědozemě a černozemě. A potom jsou velmi rozšířené fluvizemě, pseudogleje a některé další půdní typy. Tady vidíme mapu České republiky pedologickou, tak my jsme tady, Luděk říkal právě, že tady je navazující pásmo černozemí a my se dostáváme ještě tady částečně taky překryv těch sprašových půd, čili hnědozemní půdy a potom to přechází tady už na těch kopečcích právě do těch kambizemí, které jsou tady nejrozšířenější potom. No, na půdu je potřeba se dívat jako neobnovitelný přírodní zdroj, který plní mnoho funkcí. My samozřejmě víme, že plní funkci produkce biomasy, což je základ pro zemědělství a lesnictví, ale ona plní ještě mnoho dalších funkcí z hlediska životního prostředí. Jak jsem říkal, je to právě prostředí pro život organismů, je to i zdroj surovin, velmi důležitá je zásobárna uhlíku, je to zdroj akumulace vody, filtrace látek a v neposlední řadě i archiv geologického a archeologického dědictví. Proto je potřeba půdu chránit. K tomu je vlastně zaměřen i ten náš projekt, o kterém tady mluvil pan starosta, ten projekt Sondar česko-rakouský, který má nějakým způsobem přiblížit veřejnosti nutnost ochrany půdy. Proč je ta ochrana půdy vlastně problematická ve srovnání třeba zase s tou atmosférou nebo hydrosférou? Ten základní problém je v tom, že půda je objektem soukromého vlastnictví. Jsou tam tedy vlastnická práva a proto je tam problematické tvořit nějaké zákony. Další problém je i v tom, že jsou tam, to se týká konkrétně České republiky, kompetence obou ministerstev, které spolu moc dobře nekomunikují v tomto ohledu a jak jsem uváděl, taky velká složitost toho předmětu řešení, čili komplikovanost té půdy jako materie. No a v podstatě i to, že když máme nějaký problém s životním prostředím v atmosféře nebo ve vodě, tak se to velice rychle odráží, ta negativní zpětná vazba k člověku. Člověk si velice rychle uvědomí, že v tom znečištěném ovzduší se nedá dýchat a udělá k tomu nějaké opatření. Když je znečištěná půda, tak není tam prostě tak rychlá odezva, nebo ten proces toho znečištění nebo té degradace půdy probíhá podstatně pomaleji a člověk na to řeší dostatečně v předstihu, neplánuje ta důležitá preventivní opatření. No, toto je jenom opakování, co jsem říkal. No, pokud tedy máme chránit půdu, tak máme 3 možnosti. Je to ta legislativní cesta, pak je to cesta ekonomická, to znamená, to je ta cesta různých dotací a podpor, zemědělství velice rozšířená, ale potom je to velice důležitá cesta etická. Já bych právě si myslel, že tohle je sdružení, kde máme apelovat na tu etickou cestu, zvyšovat význam povědomí o ochraně půdy a nakonec i ta aktivita, ale i života si myslím, že k tomuto směřuje. K té legislativní cestě bohužel kvůli těm příčinám, o kterých jsem mluvil, tak je půda nejslabší v tom systému strategických dokumentů. Toto je přehled strategických dokumentů Evropské unie k jednotlivým složkám životního prostředí, kolik jich existuje, a půda nemá žádný takový dokument. Půda byla
připravována, nebo legislativa pro ochranu půdy v Evropské unii byla připravována jako směrnice, ale z důvodu negativního hlasování 5 států členských Evropské unie dosud nebyla přijatá a proto nemáme takový předpis evropský v oblasti ochrany půdy. Na rozdíl od těch ostatních složek životního prostředí, čili ta ochrana půdy chybí do toho puzzle tady té legislativy. A já se spíše zaměřím na tu etickou složku té ochrany půdy. Ta legislativní, samozřejmě máme u nás mnoho předpisů, které se týkají ochrany půdy, ale také v České republice nemáme nějaký zákon, který by chránil půdu jako složku životního prostředí, i když k tomu byla tendence v roce 2002, byl podán návrh, věcný záměr zákona o ochraně půdy, ale nepodařilo se to prosadit. Úžasně mě oslovuje tady to staré indiánské přísloví, které říká, že v podstatě my jsme nezdědili půdu po našich předcích, ale my jsme jenom jsme si ji půjčili od našich dětí. Což vyjadřuje ten vztah těch starých obyvatel toho severoamerického kontinentu k té půdě. Vlastně oni si byli vědomi, že je to jejich živitelka a že se tak k ní musí chovat. Neničit ji a zachovat ty přirozené vlastnosti. Bohužel teda v naší společnosti hlavně vlivem člověka působí na půdu mnoho degradačních procesů. Lidé se tady zmiňoval o erozi, což je tedy opravdu ten nejzásadnější, ale ono jich je definováno mnohem víc. Kromě té eroze je to ta kvantitativní problematika, čili zábory půdy, o té všichni víme, jak se mohou negativně projevovat. Dále je to kontaminace půdy, pedokompakce, ztráty organické hmoty, acidifikace a sesuvy. To jsou degradační faktory, které byly vymezeny v tom návrhu toho evropského předpisu o ochraně půdy a v tom předpisu byly také specifikovány postupy, jak tady těmto degradačním faktorům bránit. A bohužel se to teda nedostalo zatím do legislativní praxe. Ještě z toho jsou vyčleněny ty hrozby nebo ty degradační faktory, které se nejvíce uplatňují v zemědělství. Já tady ukážu pár takových příkladů vždycky každému tomu degradačnímu faktoru, aby jsme si ukázali, jaké jsou vlastně ty škody. Ty škody byly i předběžně vyčísleny v takovém dokumentu, který byl zpracován jako doplněk té směrnice nebo návrhu směrnice. Vidíme, že jsou opravdu obrovské, největší tedy odhady, oni jsou tam obrovské rozpětí, ale vidíme, že třeba u kontaminace se to odhaduje až 17,3 miliard euro, to je v eurech, a přitom tedy nejsou do toho zahrnuty škody na ekologických funkcích půdy. To jsou vlastně ty přímé škody, které jsou způsobeny na tom hospodářství. U té kontaminace je ta cifra tak vysoká, protože to zahrnuje i ty staré průmyslové areály, to znamená, netýká se to jenom půdy zemědělské a lesní, což je ta podstatná rozloha naší půdy, ale týká se to těch tzv. Starých zátěží především. Ale obrovská je právě ten rozsah škod třeba u té eroze, jak tady vidíme. No, toto je možná starší údaj, ale v podstatě nám říká, že u nás je erozí buď vodní nebo větrnou postiženo téměř polovina plochy zemědělské půdy. Tady jsem si půjčil z Výzkumného ústavu meliorace a ochrany půdy několik takových obrázků, které charakterizují nebezpečnost a průběh té eroze. Toto je taky z Jižní Moravy, tady je Archlebov, Věteřov, Misi, Lovčice, Ždánice, čili není to daleko. A když si tady podíváme, jak se vyvíjí, toto jsou plochy erodované půdy v roce 1938
a jak to narůstalo v roce 1971, 93 a v roce 2004. Tak vidíme, že v podstatě většina plochy tohoto katastru nebo této oblasti už je ohrožena erozí, nebo ta eroze tam v podstatě reálně takto probíhá. Toto je takový příklad té aktuální eroze. No a toto je to, o čem mluvil Luděk Šefrna. Sice to není z jedné lokality, ale toto je takový typický profil černozemní půdy, kde máme hnusový horizont do toho půl metru, v podstatě nebo mnohdy ještě níže. A vlivem eroze na takovýchto půdách vznikají takovéto půdy, čili z černozemí vznikají regozemě v podstatě, kdy se začne proorávat ten svrchní horizont z praše, bez humusového horizontu, jen možná s malou dodávkou nějaké organické hmoty. A pěstuje se tam v podstatě hydroponicky za vysokých dodávek hnojích, tam ty výnosy jsou, ale ta půda už není taková, jak by měla být a neplní ani ty ekologické funkce. Další takový degradační faktor jsou zábory. Jak jsem se zmínil, tak to je skutečně velký problém, protože ten tlak na půdu, zejména zemědělskou půdu, v Evropě je veliký. Tady vidíme oblasti, kde ta problematika je nejhorší. Především se to týká tady těch zemí Holandsko, Dánsko, Belgie, západní Německo, Anglie. Vidíme, že tam té zastavené půdy, soil sealing, čili zapečetění, oni tomu říkají, že ten půdní povrch je zapečetěný, čili ta půda vlastně ztrácí všechny své funkce. Nejenom tu funkci produkční, ale tu funkci filtrační, funkci zadržování nebo uchovávání uhlíku, samozřejmě tu funkci jako prostředí pro život mikroorganismů a tak dále. Toto možná znáte, to jsou noční snímky zeměkoule, východní a západní polokoule, které dokumentují vlastně to osvětlení, které vlastně dokumentuje zase, kde je to osídlení, čili tam, kde jsou tyhle aglomerace, tak tam je to zapečetění půdy nejvyšší. My jsme počítali, jaký je stav a vývoj v těch záborech půdy v České republice a zjistili jsme velmi nepříznivý vzrůstající trend. Tady jsou ty období 93-28, to znamená 15 let za posledních 10 let a v roce 2008 ty nové údaje tam nemám. Tak vidíme, že se to velice zvyšuje. Za to 15-leté období je ten průměr asi 7 hektarů za den záboru, za to 10leté kolem 10 hektarů a v tom roce 2008 to bylo skoro 15 hektarů za den, kolem 14 hektarů. Chtěl bych poznamenat, že teda toto jsou údaje, které znamenají odnětí zemědělského půdního fondu. To znamená, v některých případech to může být třeba i převod do lesních pozemků. Neznamená to vždycky, že tam dojde k tomu zapečetění půdy. Ale pokud vezmeme tyto údaje, oni jsou podobné i v okolních zemích, tak při pokračujícím trendu by u nás došlo ke ztrátě veškeré zemědělské půdy za 800 let. Je to údaj poměrně dlouhý, teda z hlediska naší generace, ale z hlediska existence lidské generace, lidského rodu na zeměkouli, to zase není tak dlouhá perioda. V Německu to dokonce vyjde na 300 let, to znamená už naprosto nepřijatelný trend a je zcela zřejmé, že s tímto trendem je třeba něco dělat. Ty tlaky na půdu jsou velké, to je jenom takový ilustrativní obrázek z městské půdy. Možná si někdo vzpomene, že v okolí svatého Jakuba v Brně probíhaly takové rekonstrukční práce. Já jsem tam viděl ty výkopy a všiml jsem si, že mezi tou obrovskou vlastně sutí takovou a všemi těmi nánosy těch starých
vrstev a sedimentů se nachází krásný reliktní profil černozemě, který tam zůstal jako takové téměř, by se to mělo chránit. A jako uprostřed toho města vlastně dokumentace toho původního profilu, který byl zřejmě velmi hluboký, protože ta svrchní část už byla odstraněna a zůstala tam jenom ta spodní část toho husového horizontu a potom ten sprašový podklad. Co se týče těch záborů, tak obrovský problém je fragmentace krajiny. Tady toto je příklad jenom jak z některých těch úseků našich komunikací. Ta fragmentace krajiny se měří nějakým koeficientem, který znázorňuje velikost nefragmentovaného území. A je vidět na těchto obrázcích, jak ty nefragmentované území se zmenšují. To je rok 1980, rok 2005, tady vidíme zase porovnání 2005 a výhled do roku 2040. Vidíme, že tady vlastně už z těch nefragmentovaných území by nám zbyly tady ty lokality těch pohraničních hor. Úplně děsivý je údaj pro mě, který jsem slyšel od jednoho kolegy z Holandska, kteří tam dělali hlukové měření právě v souvislosti s tou fragmentací krajiny a zjistili, že v Holandsku nemají jediné místo, ze kterého by nebyl slyšet hluk dopravy. Což bych nechtěl, aby teda u nás to takhle vlastně došlo. Že ta fragmentace je tam tak obrovská. To je taky vývoj té fragmentace u nás vlastně s tím výhledem do roku 2040. Já už to vezmu zrychleně. Toto je něco k těm ztrátám organické hmoty, jak se projevují, potom zhutnění, další degradační faktor. Ten je závislý tedy nejenom na půdních vlastnostech, ale na způsobu hospodaření na půdě. Dneska máme naštěstí nějaké ty ekonomické opatření, které by měly zabraňovat toho degradačního faktoru, to znamená používání vhodné mechanizace, která tak nezhutňuje tu půdu. Přeruším, že se všechny omlouvám. Lukáše tě nezašla. Pedologové, když přijdou na pozemek a zapíchnou sondírku, nástroj na zjišťování půdních genetických horizontů, tak do toho svrchního horizontu zhruba do těch 30 cm to jde dobře a pak jakoby narazili na pevnou krustu, což je právě důsledek toho zhutnění. Ten svrchní horizont, který se orá, ještě má jakouž strukturu nebo objemovou hmotnost a potom ten horizont pod tím, který se neorá, skutečně má velice nepříznivé fyzikální vlastnosti a dopadá to potom i na ty další funkce půdy, jako je třeba to hospodaření s vodou a podobně. Tady je vidět mapa zranitelnosti té pedokompakcí, která právě vychází z těch fyzikálních vlastností přirozených, fyzikálních vlastností půdy, čili nezohledňuje ten způsob hospodaření na půdě. Kontaminace půdy je velice složitý a rozsáhlý problém. Nebudu se mu tady věnovat, mám ho jenom zmíněný, že existuje. Viděli jsme, jaké jsou obrovské škody, které tou kontaminací vznikají. Možná jeden zajímavý údaj: v České republice je evidováno zhruba 5% veškeré plochy zemědělské půdy, která má vyšší obsahy rizikových látek, než připouští vyhláška. Je to otázka, nic se s tím nedělá, někdy to může být i původ v geologickém podloží, protože u rizikových prvků to není jenom otázka vnosu látek do půdy antropogenním způsobem, ale i tím geologickým podložím. To je takový příklad mapy kontaminace půdy z České republiky na příkladu tedy kadmia.
ty červené plošky znázorňují katastry, ve kterých průměrný obsah toho kadmia v půdě je nad tou limitní hodnotou. Je to především oblast Příbramská a Kutné Hory, potom tady v severních Čechách, ale i tady na severní Moravě, v okolí Ostravy se projevuje a Třince velice negativně právě imisní spad, atmosférická depozice s obsahem tady těch rizikových látek. No a problémem je i vnos, antropogenní vnos látek do půdy, což souvisí s kontaminací. Toto je příklad aplikace sedimentu na zemědělskou půdu. K těmto, myslím ještě jeden, tento je v podstatě ten první byl takový vhodný a toto je velice nevhodný příklad, kdy překročený kritéria dané vyhláškou. Pro aplikaci sedimentu a odpadních kalů čistíren odpadních vod máme už u nás legislativu a jsou stanoveny limity obsahu látek, jak v té půdě, na kterou se tady tento materiál aplikuje, tak v tom aplikovaném materiálu. Takže toto je legislativně relativně dobře ošetřeno. No a to je všechno. Ještě jsem zapomněl, zase ještě jedno přísloví, tady mám slova Michal anglicky, ale tohle to říká vlastně, že srdce je extrémně úrodná půda, cokoliv tam zasadíš, dobrého nebo špatného, tak zasadí kořeny, zapustí kořeny a roste. Tak já jsem se tady snažil, abych tam trošku zasadil dobrého